Zdravím vás, dámy a pánové, mé jméno je Frajera, já vás opět vítám u dalšího videjka, no a dneska bych se s vámi rád podíval na to, co je dneska za trend tady na internetu. Každopádně ještě bych chtěl takovou maličkou drobnostku k tomu dnešku, protože když už máme toho 1. dubna, chápete, takový ten aprílek, tak tohleto video je velice zajímavé, velice užitečné a doufám, že vás tak pobaví a mě nesmírně potěší. Každopádně pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože začínáme. Mé jméno je Frajer. Dnešní video spočívá v tom, co se odehrálo tady na československém YouTube, dámy a pánové, a je to opravdu velký poprask. Každopádně apríl. Oni si opravdu mysleli, že to video neudělám, ty vole. Byl si napálen. Napálen. Napálen.
Byl si napálen. Na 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 palen.